každá medaile má svou cenu. Ta skupinová tam musí být souběh všech těch lidí, kteří tu štafetu jedou, a umění toho trenéra to všechno skloubit dokupy. V individuálním to je závod jen toho samého samotného jedince, samozřejmě podpůrného týmu celého. A já mám tu jednu, tak já jsem šťastný z té jedny, kterou mám, a jsem za to hrozně hrdý. V 85. roce nás přebíral trenér Bohuš Rázel. Byl to velmi dobrý trenér, psycholog a pedagog, a on nám, dneska řeknu, že třeba i trošičku nám nalhával, bo nám říkali, že jsme skoro nejlepší na světě a že umíme skvěle lyžovat a že jsme výborní, a my tomu každý, jak se říká, svět chce být klamán, my jsme tomu věřili, a on nás přesvědčil, že jsme se toho lyžařského světa nebáli a že jsme nakonec byli schopni tam nechat i život. Mě sport přinesl hrozně pěkný chvíl, mnoho krásných zážitků, bezvadnou partu, a poznal jsem svět, kam bych se asi normálně nepodíval. Sport přináší hrozně radosti a věci, které si myslím, že se v normálním, tom nesportovním životě nezažijou, tak proto je ten sport krásný. Máme takovou vycházející hvězdičku, a to je Petra Nováková. Můj osobní názor je, že má i potenciál mít medaily z mistrovství světa nebo z olympijských her, takže to by byl takový krásný lyžařský sen, a samozřejmě, kdyby se nám podařilo zase vytvořit během určité doby silný tým mužů, potažmo i žen, tak aby to lyžování bylo znovu zase světový.